Takže čau, vítám vás u dalšího videa, tady s Michalem. Čau. A dneska by to bylo asi další informační video. Určitě dneska natočíme video z Minecraftu, myslím, že. A Minecraftu nebo zase, nebo z Trů, to zkusím. Ale já bych asi dal Minecraft a pak ty. Jo. A já jsem se zkoušel pokoušet tady s Michalem, jak natáčet další video. A Michal to myslím, že nějak vyzkoumal. Já jsem to našel, ale potřebuji na to opravit, takže asi až trošku díl, co se musím zeptat. Jo, no, ale jinak, takže dneska budu natáčet Minecraft. Bude to ze serveru konečně. Jsem říkal, že v každém, když jsem natáčel Minecraft, tak jsem říkal, že tam mám server. A já vždycky na to úplně zapomenu. Asi bude natáčet z Game Teamu. Jo, budeme natáčet asi z Game Teamu. Buď si dáme Annihilation, nebo se dáme Bed Wars. Bed Wars je Skyblock na chodičku. Jo. A co teďka? No, teď jinak jsem chtěl, že doopravdy teďkom z počítače normálně z Robloxu, tak bychom mohli natáčet, protože tam je to přesně udělané. Jo, tam je to natáčení jenom video, že teď tam máš nějaký prostě čudlík, natočíte si to video a potom hodíte prostě na YouTube a je hotovo. Že se vám uloží do počítače a přetáhne to na YouTube a je hotovo. Jinak můj druhý kanál bude pod popiskem a Michalovo kanál. Jo, teď tam jenom jeden zatím. Ještě nemá žádný video. Ne. A když tak, my to budeme buď stopnout, protože my jsme teďko, prostě tady já už nepřijdu holky, jako můj vedle holky. No, tady prostě máme holky, prostě. A jsou mladší než my. Jo, tak je, ty šestý mě. Nehodlám to dělat. Neškej. Šest až sedm. Jo, šest až sedm. Mě devět. Máme nový hodinky. Ano. Pepí. Máme stejný, jaká v jiný barvě. Jo. My krásný hodinky. My to točíme na dvou mobilech, takže jako. Protože bychom to chtěli dělat dvou barvy na ten YouTube, že jo? Ještě jako já. A mně se to jako vůbec nechce posílat přes to. Přes YouTube. Přes YouTube. No tak bude, že to můžeme natočit oba dva. Hmm. A to je ty funkce, to je, ty hodinky mají funkci, to máte tam hodiny. Buď se můžete dát digitální a můžete si dát buď, když je 16:33, tak si můžete dát třeba 4 hodiny a 33 minut, ne 16:33. A možná bychom natočili možná takový speciál vánoční příští Vánoce. Že bychom prostě ukázali, co jsme dostali nebo tak. Jo. No teď jsem dostal takový prostě takovýho buldera z Lego. Jo, takový vrták. Si dostal, no, vrták. A Minecraft Lego. A prostě hodně věcí, jo. No a já jsem dostali jsme puk. Já jsem dostal rukavice. Jo. Rukavice na zimu, páteřák ještě na zimu, na lyže a potom jsem dostal ještě nějaký florbal, kdy míčil, já hraju florbal a potom jsem dostal ještě k tomu rukavice, že jsem brankář. No, já jsem dostal vlastně drona. Dostal hokejku. A drona, no. Který natáčí prostě na to. Jinak tohle video asi bude kratší, protože my jsme chtěli jenom přijít taky menší informace, ale asi určitě bude. Uděláme epizodu z Minecraftu, budou dvě, nebo spojím to, že bude jedna série, prostě jeden díl bude survival a kreativ, prostě já jenom, single player, a pak bude ten, nudy. Na jednom kanál, já si dělám taky další kanál, na jednom kanál bude stejná epizoda, ale že se to bude střídat. Jo, ale třeba na jednom kanálu bychom mohli mít, že budeme točit videa spolu, a na druhém, že budeš točit jenom sám, víš. To tak Matěj a Datel taky někdy točí Matěj sám, a nebo Datel. No, spíš točí Datel sám, Matěj. Matěj je tam takový druhý. Jo, mrt. Mrt. A jinak, teď, tak asi za chvilku půjdeme prostě domů, takže bychom se poprosili s tím, že na kompa. A možná to natočím. Jo. Natočím video. Natočíme prostě video. Budu mít lepší grafiku já nebo Matez, ale říkám. Budem natáčet, že na jeho kanálu bude jako natáčí gamer a třeba man, že oni natáčí stejný video a natáčí oba dva. Takže každý bude mít naštelovaný prostě na svůj kom. A bude to lepší, protože já mám podstavec, že jo, takže já si to můžu takhle nastavit. A on takhle vtočíš. Jo, ale mám blbý. On Matez totiž má obyčejný kryt, já mám takový speciální.
že mám na takový prostě magnet, který nic, ne, nic nerozbíjí, žádný ten telefon ani nerozbije, ten magnet a je to právě hustý, že se to můžu dát ani tak, i na karty a tak. Budem točit možná i prostě ve třech, protože my tady máme ještě jednoho kámoše, Viktora. A ještě, nebo Honzu, buď budeme dělat nějaký... Ve čtyř nebo ve třích. Jo, a budeme určitě, někam si to položíme a budeme prostě hokej. Hrát buď hokej, florbal, na bruslí, bez bruslí. A to bude zletět. Třeba, no nebo na další Vánoce, až budeme mít, tak dáme asi na buď, položíme můj mobil a budeme natáčet ty dárky a... Ale i můj. To se potom že pošleme na to, jo. Potom ne, to stavec. No nechci posílat, já bych to chtěl jenom, že ty bys to držel, ty bys jeden přečet a pak bych to já přečet a pak bychom to nakonec no, to potom to. Že bys to je poprosil někoho, kdyby nám to držel, že jo? Jo, musím se ptáme. Teďka bys si říkal, že to je za náma růžová podstav, tak teďka jsme v ložnici. Jo no, to není naše. Není jo? No. Když je někdo bochá na dveře. Ježišmarj, počkej, já tam jdu. Běž tam. Tak zamkneme se tady, když nám někdo tak nic nerobí, protože já pípám. Pípám. To jsou hodinky. Tak a někoho můžete prostě vyprovokovat. Hej, ty mě štveš. A začne tady pípat, to začne přepínat. A to protože to ještě mají den anglicky, Saturday třeba dneska 26. A jsou tady čtyřiny, má to stopky, a proč se to rozsvítí, že takhle to je tmavý? A snad to bude vidět, protože se to rozsmítí. Tak se to rozsmítí. A zkusím zasnout, když tak se omlouvám. A tady to takhle vidět. I ty moje. No to se bude vidět víc. Já, ale já mám oranžový, Michal. No teď je zelený. Momentík. Trany, pítíme. Ty, co to bylo? Já jste si říkali, kdo tady ječe, tak to jsou ty holky. Oni se prostě, oni zaklepali a pak jenom. Já jsem za to jak zakliku a oni jeeeeee. Pomoc. A možná bychom natočili i nějaký trolování jako v normálním životě. Jo. To je posrandy, že se a já jsem pro tebe postavím mapu. Na tohle video. Jo, stopneme. Já jsem zpátky a my už musíme. My už jedem. Tak zatím čas.